Od 80. let se u nás všem narozeným dětem odebírá v porodnici z patičky krev. Ve vybraných nemocnicích je pak z ní prováděno vyšetření na predispozice k několika závažným nemocem. Víte ale, co se z krví vašich dětí děje po těchto vyšetřeních? Měli byste to vědět, je to prý vše s vaším souhlasem. Krevní vzorky jsou po provedení screeningu archivovány. Celkem se jedná o několik milionů vzorků krve všech těch, kterým byl screening proveden. V archivech nemocnic by měly být vzorky uloženy až 100 let. Opravdu jste souhlasili s tím, aby krev vašeho dítěte byla po celý jeho život uložena v takovém registru? Víte, kdo se k takovému vzorku může dostat? A jaké informace o genetické výbavě, zdravotních i osobnostních predispozicích dítěte lze z takového vzorku získat? Žádejte o likvidaci krevních vzorků v archivech nemocnic. Pokud jste nedali k archivaci vzorků souhlas, stěžujte si na Úřadu pro ochranu osobních údajů.